tady je cesta, po které jsme přijeli. Tak nám to zase chcíplo. Je to tam 200 000! Míša toto vstávací tempo nehodlá akceptovat. Po náročném dni stráveném v autě vyrážíme další den ráno na nejvyšší vrchol parku Durmitor. Jdou s námi i místní psi, kterých se nejde zbavit. Úspěšně jsme se vyškrábali na Bobotov. Kuk! A s námi i naši hlídači. Jsme právě v ledovcové jeskyni. Jsem zvědavá, jak se dostaneme zpátky nahoru. Je 3. večer a Míša už chlastá. Jsem potřebovala. Teďkom jsme na vyhlídce Čurevac, která je v Národním parku Durmitor pořád, a koukáme na kanion řeky Tary, která teče dole pod náma. Dneska bychom k ní měli taky sjet se podívat. Je 8 ráno, tak jsme tady úplně sami. Ještě nikdo takhle brzo nevyrazil. Tam vpravo nahoře je kopeček a cesta, po které jsme přijeli. Má ta úzká. My půjdeme za chvilku dál. Tak, Míša se jde koupat do ledové vody. Ty jsi úplně vystrašil. Je to hrozně ledové, i na mě. Ahoj! Právě se nacházíme v pralese Biogradská Gora, což je i národní park. Museli jsme sem zaplatit jako do všech národních parků asi 3 € na osobu, ale je tady pěkné jezero, do kterého teče tato řeka, a jsou tu záchody zdarma a i kohoutek s pitnou vodou, takže to máme trochu jako v kempu. Je další den a my jsme se vyškrábali na vyhlídku v Národním parku Biogradská hora a přemýšlíme, kam jít dál, protože jezero, ke kterému jsme chtěli jít, prý nestojí za to, podle nějaké místní holky. A tak zvažujeme, že půjdeme na jeden tady z těch kopců, ale není tam vyšlapaná žádná stezka, tak si možná budeme muset najít něco sami. A ještě uvidíme, kam se nakonec dostaneme. Až zase bude tvrdit, že v našem vztahu ustupuje více on, tak pěkně keca, protože kvůli něho jdu tam a mohla jsem být tam a jdu tu. Konečně jsme se vyškrábali na vrchol Razvrše, který měří 2033 metrů. Celou dobu to šlo dlouhou trávou, potkali jsme hada, potkali jsme různý hmyz. Krávy a ovce. A Míša jsem vůbec nechtěla jít. Tam to vypadá, že se roztrhl mrak a že bude pršet.
Ale výhledy jsou tady krásné. Tak. A tohle je úplně normální. Člověk stojí, čeká. A co to dělá? Sama si přidává. Dobrý, ne? To chcete? Ještě k tomu v takové dopě. Dobré ráno z dalšího místa. Večer jsme tady byli úplně sami. Spali jsme na takovém opuštěném parkovišti. A ve 3 ráno nás probudil autobus Srbů, kteří přijeli. A naším dnešním cílem je kom Vasojevičky, který můžete vidět tam vzadu. Taky se mu říká Božičky kom a má asi 2400 metrů. To nějakých 22 km tam má zpátky. Jenom jedna jediná věc, kterou Kubík upřednostní před výstupem na kom, jsou lesní jahotky. Blbý je, že to tady není značené ani prochozené, takže přes tu dolní louku jsme si museli hledat cestu sami přes křoví a hromady pavouků, které Míša úplně nemusí. Božičky kom. Tam vzadu je Národní park Biogradská Gora, tam jsme byli včera. Vlevo je Národní park Durmitor. Tady je vidět úplný vrcholek, nějakých 2461 metrů. A kopce vzadu, ty už jsou na hranici s Albánií. To je prokletě, tam půjdeme zítra. Tak přátelé, jak jsem vám povídala o té lepší cestě, tak tohle je ta horší. Není to vůbec značené a je to prostě jenom prudce dolů, nic víc. Míša momentálně regeneruje nohy. Jinak jsme museli neplánovaně zůstat o něco déle tady u vesnice Plav a u Plavského jezera před Národním parkem Prokletě. Dělali jsme ostadu před policejní stanicí, protože nám nestartuje auto, když má teplý motor. Startuje jenom se studeným motorem. A tak nám to nešlo nahodit. A museli jsme to tlačit. A byly z toho velké problémy. A řvali jsme po sobě. A jak jste si mohli povšimnout, tak Kubíček už se uměl. Aspoň něco, že? Tak jsem zrovna na túře v Prokletých horách a mám v plánu vylézt na Zlou Kolátu, což je nejvyšší hora Černé hory. Má asi 2535 metrů, což pro mě znamená 1500 metrů převýšení, asi 10 km cesty v jednom směru. Tady bača nahání ovečky na pastvu. No a schválně mluvím v jednotném čísle, protože Míše je špatně, takže zůstala u auta a dneska se mnou nejde. A když už mluvím o autě, tak máme další problém. Od večera jde z něho cítit benzín a docela dost, ale nenašli jsme vůbec, kde by to mohlo kapat nebo téct. Zkoumali jsme motor, nádrž, výkon nádrže, všechno. Nic jsme nenašli. Tak uvidíme, jestli nám vůbec nějaký benzín v nádrži ještě zůstane a jestli vůbec odjedeme odsaď. Tady tím směrem je Černá hora a za mnou je Albánie. Tak se zase vrátím zpátky do Černé hory a budu šlapat směrem nahoru. Tak už jsem na vrcholu a zvládl jsem to asi za 3 hodiny 10 minut, což je polovina času, který tady píšou. A taky podle toho vypadám.
Za chvilku teda půjdu dolů a ještě vám natočím panoramatické výhledy, ať víte, jak to tady vypadá. Tak jsem sešel o něco níž a člověk by nevěřil, na co tady v albánských černohorských horách narazí. Jinak už jsme zase zpátky u auta a i odšpachtaní řece, která tady teče, a nacházíme se ve vesnici Vusinie, přímo pod horama. Je toto úžasné místo na kempování, protože je tady parkoviště zdarma, ty auta večer odjedou a je tady člověk úplně sám. Je tady říčka s vodopádem, hospoda a spousta takových altánků, kde může člověk si dát kafe, jídlo. Tam právě teď vidět výhled na ten vodopád a dá se tu i spát v těch altáncích. Už tam zrovna nenaserou krávy, což se může tady stát, protože tu běhají na volno. To je v prdeli. Jsou Albánci docela prasata. Právě jsme na cestě do Tirany.